den všem ze Xeny. Dobrý den. Dnes vám chci sdělit to, že jsme u nás ve Xeně, v uklidové divizi, spustili takový projekt průzkum služeb ohledně uklidu. Obrátili jsme se na naše zákazníky, aby nám dávali zpětné vazby a byly to expertní rozhovory. Zákazníkům, kteří se nám věnovali, jsme nabízeli finanční odměnu, anebo když ji nechtějí, takže to posuneme dál na dobročinnou akci. Pro pomoc pro dobročinnou akci jsme vybrali malého koučka Olivera, který potřebuje na svoje léčení, aby se uzdravil, potřeboval peníze. Byla to veřejná sbírka a ty peníze, které zákazníky nevybrali, my jsme poslali k němu na účet. Přejeme malému Oliverovi, ať dopadne všechno dobře, ať jeho léčba proběhne a ať se uzdraví. Takže za celou firmu Xena vám děkujeme za to, že jste přispěli prostě Oliveru prostřednictvím naší firmy. Jste super. Díky.